Ahoj, dneska jsem připravil video, ve kterém ukážu, jak jsem si udělal ze svítilny improvizovaný akubox na baterii, aby se mohl použít stopnou pažbu. Takže k našemu projektu budeme potřebovat svítilnu, je to jedna z těch levnějších, hlavní je, aby byla hliníkový tělo a průměr 30 mm. Pak dál budeme potřebovat ryslišty, stačí jedna, ale já jsem vzal dvě, aby to bylo tak nějak vyvážený. No a pak buď originální předpažbí z ostrý zbraně, anebo tady předpažbí od ASE. Já to budu montovat na předpažbí dřevotřískový, protože chci klasiku. Takže ta svítilna, podíváme se na ní trošku blíž, je to na e-shopu se dá sehnat na internetu v dnešní době kolem 200–300 korun. Je to nějaká svítilna s paralyzérem. Tady jde o to, že to je hlavně hliníkový tělo a průměr teda těch 30 mm, což my potřebujeme. Tady se rozeberou akorát, tady už jsem to sundal, ale tady je taková černá páska, taková lepenka, pod ní se skrývají takhle takhle šroub a z druhé strany to je tady pod tou páskou, která se teda strhne. A tady je tenhle šroubek a tenhle šroubek, který si musí odšroubat a oddělat. Takže potom, co jsme oddělali tenhle tubus, já už to teda mám tady hotový, připravený. Nevím, jak to bude u jednotlivých svítilen, já prostě jsem použil to nejlevnější, co se dalo sehnat. Celou jsem ji kompletně vydlabal, že vlastně vidět průhledu, že je vlastně vidět skrz. Vevnitř tady byly tyhle ty věci, jako je nějaký kondenzátor, baterka s diodou, nějaký prostě kravinky, držela to tahle celá sajgrovka. To prostě nepotřebujeme, to se zbavíme. Musíme dostat jenom čistě tubus a to tělo a to levíčko. Já jsem se tady připravil pilníčkem, jsem si tady propiloval část v tom tubusu těla a i zároveň v tom víčku, kde vlastně po nasazení nám vznikne takovýhle otvor, kde budeme víst kabely pro tu baterii. A v podstatě jsme připraveni na to vložit baterii do tubusu svítilny. Takže pro tenhle projekt teda ještě jsem zachoval z té baterie tenhle čudlík, který bude tady nahoře. Buď ho tam vlepím, nebo prostě tam bude držet sám, uvidím. To je v podstatě jedno, jde o to jenom, aby prostě tady nebyla díra, takže prostě se to tam nějak narafičí, aby to prostě udělalo dojem, že to je doopravdická svítilna, že to prostě není jenom nějaká ta. Takže prostě tady máme takhle připravený ten tubus. Je to koncipovaný na baterie typu 7,4 1200 mAh LiPol. Je to ten dvouprst, ale mám to spojený v jeden, takže vlastně baterie jde pěkně založit dovnitř. S tím, že se to pak jenom zavíčkuje, přišroubuje se to těma dvouma šroubkama, které jsou tady, a je to připravený na montáž do zbraně. Já osobně jsem si to dělal pro druhý typ baterie, který mám, což je Lipolka 2000 mAh, je to takový ten dvouprst. Sám osobně ji používám ve zbrani, takže je fakt, že to vydrží celovíkendovou akci, takže prostě používám tu. Takže rovněž bude to trošku s obtížema, ale mělo by to tam pásnout. To je odzkoušený. Mají se tam kabílky. Celý se to zavíčkuje. Zadělají se opět dva šroubky nebo dva červíky. V případě se může dát třeba nějaký hliníkový kolečko, destička, jenom prostě aby to, já si myslím, že to je zbytečný, ono to zase tak neruší.
improvizovaný akubox je připravený na montáž na samotnou zbraň. Díky za zhlídnutí mýho videa, doufám, že to něčemu bylo, že to pomohlo. Mě osobně určitě jo. Chtěl jsem větší kapacitu baterie, kterou teď mám, nemusím ji mít bez pevné pažbě. Mám sklopku, kterou jsem chtěl vždycky. Jinak, jestli se vám to video líbilo, nebo ostatní moje videa, tak sdílejte, palcujte. Jinak mějte se hezky a buďte na sebe opatrný. A softu zdar. Čau lidi.